Příznivci sekty Chrám lidu Jim Jones v každé jedné chvíli věděl, že je podvodník. Spáchali zřejmě pod nátlakem. Máte místa v prvom lietadle, který od těho zítra bude odcházet. Kongresmen Ryan vůbec netušil, do čeho se to dostal. Nejtragičtější masovou sebevraždu moderních dějin. Vidím, že je to vůle zvrchovanej bytosti, že se nám toto stalo. Jonestown, ztracený ráj. V sobotu ve 20 hodin na CS History.